Jedem. No. Tady s tím Novgorodem to jde dobře, horší je to tady s tou Nogai. A musím říct, že na mě má pivku. Litva. Litevský řád. Co Kazaň? Ty na mě mají pivku pořád. Polsko má misi připomeňte rytířům jejich povinnost. Das ist nicht gut. Jak to vypadá u tebe? Dobře, musím si já neknout Norskou. Teda pokusím se mu nějak dobít a neknout. Válku teďka nechystám. Budu rád, když se to nějak stabilizuje všechno. Asi nebudu rychlejší, než tohle mi obsadí. Co děláte srandu? Hele, Krim ne, válčí s Anglií Janovem. Jo, jo, aha, já vím, proč válčí s nimi. Protože s nima válčí... Turkové? Ne, teď... S nima je zase mír. To je typné. Podpořte autoritu církve. Mám další revoltu, což už je vlastně takovým pro mě běžným stavem. A nebejt tebe, tak začnu dřív, než skončím. Teda skončím dřív, než začnu. Takhle. Jo, a ještě ti vlastně dlužím, viď? S ním 200 jenom. Ano. Tak pojďme, pojďme. Ingermanland. Du. Nikdo mě nemá rád. Mám prestiž tak nízko jako... jako prestiž. Já mám legitimitu vysokou, jako mají důchodci trenýrky. No. Tak, to by bylo. Jo. Koho to naštve? Nedle všechny, nejvíc Novgorod. Nejvíc naštve Novgorod, Joe a Nektnu, tyjo. To nechápu, tohoto. Potom si ty. A litevský řád. Jo, tady bych mohl dát moskevský vazal. Kdybych šel do Rakouska. Jako vápku. Tak mi pomůže Polsko. Jo. S tím samozřejmě Litva, tak. Ale já nevím, proč by tam chodil, že? Když... Tak. Vasilí III! Vasilí... Já nevím, jak se to čet, ono se to asi čte jako I, jako... Jo, ne? Protože tady mám, na konci je... Vasilí a je tam... i měkký a hned za to tvrdý, takže Vasilij III. Jako jo, kdyby tam byl asi. Rurikovič.
je to špatné. Jo. Dobře, já pomůžu svým obchodníkům, i když mi to bude absolutně k ničemu. Ano, tady můžu zlepšit vztahy. Tady můžu změnit kulturu z finsky jako na moji, ale já ji přijímám úplně v pohodě. Jo. Co tady je jiná kultura? Osmo tří. O, tady je ruská kultura. To musíme vymítit. Koho můžu vytvořit vazaly? Finsko můžu vytvořit! Dostavu jednu provincii. Zlepšení vztahů, no, to je, mi to dává dost. Teď se budu modlit jenom, abych měl dostatek možností a také, abych teda dostatek času a možnost stabilizovat svoji velkou říši a dobít si Kazaň. Kazaň, jo? Kazaň, ano. To je vzadu. To je s aliancí teď Nogai. Ne. A je to tady. To, co jsem přesně nechtěl, jsem vyvolal. Já musím mít cikánskou férovku, protože jinak je nezabiju. Tam je 12 rebelů, jenže když tam pošlu 12 svou armádu, tak mi totálně rozpráší. Chci říct 12 jako regimentu. Děkuji. A už jsem málem splet. Co? Nic. Kolik že máš mužů? Maxi, jako můžeš, nebo máš teďka? 24 regimentů mám. Ty, já to nemusím posílat ani špiona, já to zjistím tak. Záleží nějak obchod na kolik mám obchodních lodí. Že mám, jako mám 3, tak když tam dám 5, bude to lepší, nebo? Jo, asi se o trošičku zvedne, ale nebude to jako zase extra nic tak velkýho. Žádnej progres. Ty kde ty parchanti rebelsky mají děla? Můžu si dát ideje, nebo si to dám do ambasády. Výborně, už jsme změnili kulturu. To si dělaj prdel. Hele, tohle se mi přesně stávalo, když jsem hrál minule. Že mi prostě... Hele, zaostáváš nějak. Jdi do pomocní školy, ale... Vím, jsem spavnil hnedka další. Kolik tam máš? No. Hele, tak já ti to pomůžu potlačit. Dobře, ale... Když to potlačíš, tak mi nemusíš dávat prach. Já teď ale musím potlačit další revoltu v Něvi, takže až potlačím revoltu v Něvi, tak půjdu ti dobít. Taky ne to. Není špatný ostatně, já jenom můžu mít obchodních lodí 10, už se to zvedlo už. Trošičku zvednu, tu rychlost. Tady mi docela zlatá horda pomáhá. Že bych si vazalizoval Krym? Ne, to ani teď snad nešlo. To by bylo dobrý. Za chvilku ti pomůžu, jenom fakt musím dobrý tu Něvu. Výborně, výborně. Ale Něva ta bude... Na to, než to nastavím důležité, tak bude chvilku trvat, protože mi oblíhají město. No zase, jako... Máš dobrýho generála.
Tak už tam jdu. Já se poprosím o povolení. Není moc dobré. Ježiš. Cílkovice, hele, litevský řád. Na tebe vytvořil, nebo Livolian, na tebe vytvořil koalici. Tak já ti požádám. A jestli teď dostanu na prdel, tak to bude jasný. No, teď budu mít jaký mínus teda. Je to pláně, takže... Především pláně, lesy by tam moc jich nemělo být. Dobrý, už nemusíš. Jo, ty si to dobiješ, dobře. Ty prachy mi už musíš dál. OK, díky. Já. Dobře. Nevím, no, tady mám ještě nastavit jinou kulturu a asi nastavím. Dánsko je hodný, už mi šlo pomoc. To asi už je dávno s křížkem po funusu, ne? Dánsko. No. Jako už to není velmoc, ale... Ne, takhle, jako že ti šlo pomoc ve chvíli, když už to nepotřebuješ, takhle. Tak ono, mohlo mě. Teda... Saka, i to se počítá. Ano. Tak, jsme zase v alianci s Dánskem. Už tady máme problém, trošičku špatná kvalita. A jděte do ryti. Samozřejmě, že to nedám. Norsko chci. Jděte jim pomoct, nebo oni to projedou ještě. Jo, vyhráli jsme to, dali jsme to. Jasně, rivali, koho můžu dát? Švédsko, Turecko, Polsko, no tak asi si dám... No, uvidím. Válečná, jo. Je to cena sníženého válečného vyčerpání, zlepšení vztahů. 25%, to je docela dobrý. Větší péče při výběru a vzdělávání diplomatů. Velice zvýšíme naší šanci na zvýšení našeho vlivu. No, to bych mohl zkoumat. Výborně. A do jo, a ještě cena za sudebník jsem dostal. Dva. To je dobrý. Ty vole. To je špatný. Nacházím se ve velice špatné situaci. Finanční? Ne. Politický? Vnitrostátní? To je vždycky. No třeba. Asi potom budu muset nastavit tu, až budu mít další idei. To bude až sedmička, asi budu muset nastavit tu náboženskou. Protože tady je Suna a tu nepotřebuji. Co? Ty rasisto. Takhle zatracovat jiné náboženství. Ajajajajaj. Ehe. A Doriti. Yuri! Ano, Yuri umí... Mám svého Yuri. Co máš? Jako nástupní ten. A je... To jsi šťastný muž, když máš Jurie. Ano. Pádo, půjč, těle.
Ach jo, země Dánsko. Tím vyhlašuje válku. Ne. Ne, je ve válce proti Sasko, Bremy. Aha, Ajajaj. A kde jsou Brémy? Kde jsou ještě tady? Jo. To je tady v těch malých státech. To není vůbec špatný, akorát... Akorát musím si robit první své území a potom až. Tak, ještě si... No do prdele, tak je. Tech je. Ještě tam bude Rakousko, ty vole. A je konec. No to bude, protože ochraňuje. Tak tam je Polsko, Norsko, Švédsko, Litva, jako tady není co řešit, máme převahu. Polsko má tady 40 divizí. A váčíte proti komu? Sasko, Brémy, Frýsko, Hansko, Kolín, Magdeburg. Česko chce po mně ten požadavek, že tam udělím ten přístup. A ten je proti vám, Česko. To je jedno. Budu dát mrtvýho brouka, je zájem. Jupí, dobili jsme to a můžeme pomoct našim věrným spojencům ve zbraní. To si děláte srandu. Tady si musím... Já jsem připravený na válku. A mě ne... vynucení míru. Ty vole, Brémy mají 30 divizí. To nemají, oni to jako, to je naštosovaný ze všech, jako no, jasně, no, ale... Jak to, že si nemůžu vytvořit na tuhle provincii nárok? Uplavala. No, uvidíme. Zatím si tady musím vytvořit lepší vztahy s Krymem. Krym válčí s Byzancí, no, tak to je dobrý. A Janov, tam má zbouřenou šlechtu. Konkrétní debil. To je dobrý. Ospravedlnění mé války. Naši nepřátelé vždy odmítali naše požadavky. Tvrdili, že nejsou skutečně oprávněné. S naším novým diplomatickým sborem, jehož schopnosti hluboce věříme, by neměl být problém ospravedlnit naše nároky i války. A neoprávněné požadavky minus 20, plus 20% a dopad agresivní taky. Ty vole, oni mi blokujou. Přístav. Ty tam nemůžeš pojít. Musím dostat loďstvo, jako je smetu, jo, ale... Nimi jsem vyhrál s loďma, zabili mi asi 8 lodí celkově. Ale vyhrál jsem. Češi jsou na tom hodně špatně teď. Pomožansko, pojďte, vole. Ale Rakousko nešlo, víte proč nešlo proti vám? Protože válčí s Francií. Ty Rustavo, to se mi líbí. To je Polsko. No fuj. My sice vyhráváme, ale v procentech prohráváme. Nebo někde prohrávají určitě, ale kde? Bych si chtěl udělat nárok. To teďka nejde. A do prdele. Ach jo. Vnitrostátní záležitost. Jo, inflace jde dolů, zapoď pámbu. Tranzitní. Využij mi výhody postupně. Toto švédské je to těžký, jo. Se vyser na to Dánsko, ne? Ano, se vyseru, ale... Teď jsi měl možnost nejít s ním do aliance a napadnout ho. Teď jsem měl taky... A dobře, co kdyby mě smetlo, já mám 16 divizí. No, ale teď vidím, že ho okupujou, ale totálně teda. Kolín. Hansa.
Tam je hned všechno, ty spojený armády, Frýnsko, dokonce i tam jsou Češi. Ale zase Češi dostali na prdel, ztratili Slezsko teď. Bratislav. Jaký finský nacionalisty tady mám. Ale Polsko má volenou monarchii. Já jsem o té monarchii čet, jo. A ta volená monarchie jako šlechta měla v Polsku daleko větší možnosti, jo. A král byl jenom taková prakticky loutka, on měl strašně málo pravomocí. Ta molá hodně šlechta, jako ty, ten stav, ty stavy. Šlechta, jo. Ne, šlechta. Šlechta. Ne, šlechta. No dobře, ne, šlechta. Ty vole, mám na hovno generály. Švédy, jo, a na hovno generály, to bys... Ajaj, mám ti to potlačit. Tak, jsi blízko, jo, tady máš žárny. Jmenuji generála svého krále, který je k ničemu, a potom jmenuji generála, který je taky k ničemu. Šok. Tohle je palba. Jo. Ale... Já ještě... Ajajajajaj. Palbu moc nepotřebuji, to spíš tam dal ten šok. Nevím, jestli jsem udělal dobře, ale snad jo. Než si dostanu na prdel od Finsku. Jo, to jsou novogročtí, já myslím, že to jsou Finové. Ty jo, já fakt dostávám na říťku. Ne, bojou. Ano, dostávám na říť. Nevím. Tu tam pošlu další armádu. Ty jo, prohráváme. Ach jo, spojené armády. Tak jsem asi udělal špatně. To, že jsem... No já jsem tam měl na výběr z dvou generálů, tak asi ta palba je hodně důležitá. I když já ještě nemám jako palbu, jak nemám jako ty. Co jako? No nemám... Smíváš. No to vypadá líp, lépe. Ale že by to byl taky zázrak, to se mu taky nedá říct. Musíme to robit. Takže asi, já tady z té války nic nezískám, takže jenom je to jedno. Já si zkusím s nima udělat lepší vztahy. Tady je Uzbekistán, s tím asi s tím vztahy nebude mít, protože ty nás nemají moc rádi. A nebo si z Kazaní udělám... Já si na kašlu na nějaký dobrý vztahy, udělám si tam skryté akce. Ale kaspeli. To ukazuje, že nemám kde... Jo, ale tady to nic. Jo, chrám a strážníky budu mít to. Prostě kostely a nějaký ty... musíme samozřejmě podporovat autoritu církve, budu dostávat málo peněz, peňazků, za to budu moct, budu mít daleko silnější misionáři. No je. To si děláte srandu. Tady je kopština, kopské náboženství. Jo, zkušení diplomaty, to právě budu potřebovat.